Mně se občas zdá, že mi lidi vůbec nerozumějí, ale někdy zase mi přijde, že já nerozumím jim. Minulý týden mi volala jedna holka, že má rozbitou DVD vypalovačku, že si jí tam zaseklo dívko a nejde ven, tak jestli bych se jí na to nepodíval. Ona samozřejmě neví, že každá mechanika má manuální odvírání, ale tak jsem si řekl, dobrý, já tam přijdu, bude to easy. Tak jsem tam přišel a říkám, kde máš tu zaseklou štěrbinu a ona mi vzala ruku, dala si ji takhle sem a říká, tady. Tak tomu jsem nerozuměl. A říkám, ty jsi asi celá nějaká zaseklá, ne? Tam by se ti DVDčko nevešlo. A ona říká, vešlo. Tak říkám, to je blbost, teď by si se řízla. A ona říká, no právě. Tak jsem si jí zeptal, jestli má manuál k té mechanice. Neměla, ale já to naštěstí znám, oni jsou ty mechaniky všechny stejný. Tak jsem vyndal šroubovák, protože každý ten počítačový šuplík má pod tou velkou štěrbinou dole takovou dírečku a to je právě to manuální odvírání, když se tam něco šprajcne, tak jsem zkusil tím šroubovákem, respektive když jsem na to koukal, tak tady je to naopak, jo, tady pod tou štěrbinou není nic a dole nahoře je takovej výběžek, vypouklej jako LED kontrolka u resetu. LED kontrolka bude se tu. No tak jsem to zkusil jenom šroubovákem, jestli to je jako pod proudem a bylo, celý ten šuplík se zatřás. Tak jsem to pošteloval pořádně, tu kontrolku. Šteloval, až to DVDčko zaseklý vyjelo, ani nebylo moc poškrábaný. Teď ona měla jako velikou radost, hrozně tak rychle, úplně až jako funěla, asi to bylo nějaký oblíbený dívko. No tak, a pak začala něco říkat, ani to nedořekla, řekla, já jsem se udělala, a teď nevím co. Tak jako, ale má dívko zpátky každopádně a já tam jdu zítra znova, pač mi volala, že má hrozně zlobivý disky. Tak si na to podívám a dala mi novou přezdívku poštelák. Tak mám nový nick.